dětská práce nelegální? Greto, je to úkol z matiky, ne kutání uhlí. Kutat uhlí nechci a dělat matiku taky ne. Děcka, mám to. Už to mám. Dnes konečně donutím mámu, aby se rozbrečela. Při večeři k výročí? Jo, každý rok se může máma rozkrájet, aby mi dala ten nejúžasnější dárek na světě. A v čem je potíž? Má vždycky lepší dárky než já a já se pak cítím hrozně. Díky za medailonek, Mivida. Vypátrala jsem vzácnou rodinnou památku, kterou tvůj dědeček ztratil ve válce. A vypátrala jsem i samotného dědečka, který se v ní také ztratil. Chlapče! No, nalezení dědy těžko překonáš. Letos, ale vyhraju. Dám jí video, kde jsou všechny nejdůležitější události našeho života. Má to profesionální střih a trvá to 3 hodiny se 2 pauzami. Z toho se rozbrečí! Bezva, tak si to užijte. Já mám těžší úkol. Donutit Gretu, aby si udělala úkol z matiky. Radši budu kutat uhlí. Tati, hlavně si to zazálohuj. Bez obav. Nadal jsem ho do cloudu. To je ale zlověstný mrak. Takže nazdárek, lidičky. Přišel jsem vás osvobodit od všech těch oblbujících krabiček na žvanění. Zahoďte to! Prás, bubu, prás, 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 bu, prás, prás. Dnešem se začíná nová éra. To ne, nejde mi telefon. Přišel jsem o fotky kapučínových pěn. Ne! Tak, druhá otázka. Vlak jede z bodu A do bodu B rychlostí 50 km za hodinu. Jo, právě jsem zničila křečíkovi křižník. Nemáš kouska cti. No tak, Greto, odlož telefon a soustřeď se. Takže, vlak jede z místa... Proč je to vždycky vlak? Z bodu A do bodu B rychlostí 50 km dneska za hodinu. Dneska ještě někdo jezdí vlakem? Bod B je vzdálený 90 km. Za jak dlouho vlak do tohoto bodu dojede? Za 2 vteřiny, když tam s ním doletím. Vyřešeno. Greto. Kevin, jsem superhrdinka, ne? Na zvedání věcí, lítání nebo mlácení padouku nepotřebuju matiku. To se musí naučit všichni, i superhrdinové. Prdlájs. Jo. Ani za bambilion. To je matika. I když bambilion není číslo, což bys ale věděla, kdyby ses učila. Sakra, je tu novej superparouch. Lidi jsou v maléru. Tak jo, fajn, nezachráníme je. Matika pak. Co bylo to po záchraně lidí? Měla jsem moc práce neděláním matiky. Greto, říkal jsem, že pak uděláme ten úkol z matiky. Letíme! Já vím, že mě slyšíš. To ani náhodou, když letíme rychleji než zvuk. To je taky matika. Vlastně spíš fyzika. A ta je jen těžká matika. Centra se vám hlásí Veronika Hillová, kde kovbojský superpadouch využívá blesky, aby lidem jejich drahá osobní elektronická zařízení znehodnotil. Chci jen vědět, kolik lajků dostal můj sendvič, prosím. Kruci, teď nemůžu anonymně kritizovat kámoše. Co teď letí? Pro všechny svatý, co teď letí? Je tu nová éra, lidi, a tím myslím stará éra, staré časy. Tohle je Rodney Hromošlech, superpadouch z blesky, oblečený z jakéhosi důvodu jako kovboj. Proč si superpadouch, který ovládá elektřinu, vybral kostým z dob ještě před elektřinou, je záhada, na kterou se řada z nás stále snaží přijít. Pane Hromošlehu, proč to děláte? No, chytré telefony nemám v oblibě. Mám radši doby, kdy byly telefony hloupé, lidé chytří a koně věrní. To mi povídej. Fascinující, ale co přesně stojí za vaší zakořeněnou nenávistí vůči pokroku? Vydá, přišel čas na tklivý příběh. No, byl jsem klasický zpívající kovboj a žil jsem prostý život. Svět se mi ale začal měnit před očima a všude se rojily ty ďábelské krabičky a když už jsem myslel, že nám nemůžou zasahovat do života víc, narazil jsem na vrchovině, kudy jsem projížděl na své věrné klisně Delile na novou telefonní věž. Přišla bouře, kůň se vylekala a věž na mě spadla. A udeřil do mě blesk. A pak do mě ta bouřka udeřila bleskem ještě 3x. Udeřil do vás blesk a potom ještě 3x? Takže do vás ta bouřka udeřila celkově 4x? Radši kutat uhlí, než počítat. I superpadouši musí umět počítat. No nic, jak jsem přišel k vědomí, uměl jsem vypouštět blesky. A taky jsem měl nevyřízené účty s mobily.